úterý 6. dubna bylo slavnostně otevřeno a zprovozněno Městské a regionální informační centrum a informační centrum Českých drah v Kralupech nad Vltavou. Celé toto informační středisko se nachází v přístavku hlavní odbavovací haly Kralupského nádraží. U příležitosti zprovoznění informačního střediska se na Kralupském nádraží sešla celá řada významných hostů. Kromě kralupského starosty a starostů okolních měst a obcí přijali pozvání na tuto akci představitelé Českých drah, jmenujme alespoň ředitele obchodně provozního ředitelství Českých drah inženýra Kadlece a samozřejmě nechyběl přednosta železniční stanice Kralupy nad Vltavou se svými spolupracovníky. Mezi čestnými hosty nechyběli ani zástupci organizací, jež přispěli finančním darem na realizaci tohoto projektu. Starosta města Kralupy nad Vltavou, magistr Pavel Rindt, přivítal všechny přítomné hosty a po symbolickém přestřižení stuhy je pozval na prohlídku nově otevřených prostor informačního střediska, ve kterém budou poskytovány 3 druhy služeb pro obyvatelstvo celého regionu. Já vás vítám jménem kralupské samosprávy na území města Kralup. To platí o těch, kteří sem přijeli na návštěvu se podívat. Je to zatím prvopočátek tohoto centra. Bližší informace si řekneme nahoře. Berte to jako průkopnický krok, kdy se spojila samospráva a České dráhy a myslím, že to bude pro všechny prospěšný podnik, který bude fungovat v zájmu veřejnosti. Já zvedám číši a připím, ať se toto dílo vydaří, ať pokračuje v dalších letech tak, aby sloužilo k obecné spokojenosti. Na zdraví našeho Maricu a ČD centra. Městské a regionální informační centrum zpřístupní občanům nejrůznější informace o našem městě a okolních obcích prostřednictvím databáze v internetovské síti, která bude postupně doplňována a aktualizována. V informačním centru Českých drah se zájemci dovědí veškeré informace o dopravní obslužnosti, vlakovém spojení, cenových relacích, o nabídce v osobní i nákladní dopravě. Třetím druhem služby občanům je nabídka cestovní kanceláře Českých drah, která zde zřídila svou pobočku. Informační centrum můžete navštívit denně od 8 do 19 hodin, nebo můžete své dotazy zatelefonovat na čísla 722 422 nebo 45 457. Od začátku dubna bylo konečně zprovozněno parkoviště v suterénu obchodního domu Máj. Provozovateli jsou technické služby a všichni doufají, že otevřením tohoto parkoviště se zlepší dopravní situace v centru našeho města. Parkoviště je otevřeno od pondělí do pátku vždy od 6 do 19 hodin, v sobotu od 6 do 13 hodin.